4. mistrovské utkání s Dukou Praha. Posilujeme jeden tým proti 2007. Tady pomáháme našim klukům 2007. Já měl nějaký takový úplně stejně a bylo zašítí. Trati znova. To je těžký. Teďka si vezmeme mikrofon. Zase. Tyjo, já jsem musím. Dominiku. Ježiš Kriste. Už je fakt Přípravu na utkání v šatně. Nebudu je platit. Ano, To je sakra. No, není, já už mám. Ale to je nějaký Takže máme tady prvního účastníka, Šálu. Tak jak se těšíš na utkání dneska? Tak těším se hodně a doufám, že střelíme nějaký ty góly a doufám, že porazíme Duku. Dobře, tak já se pak zeptám na konci utkání, jestli to povedlo, jo? Tak jo. Tady máme Martina Kalečko, Káďu, jak se těšíš na utkání? No, těším se. Dobře, doufám, že dám hodně gól a doufám, že vyhrajeme. Ano, tak pak si to povíme po utkání, jo? Tady máme Lukyho, tak jak ty se těšíš? Já se těším hodně. Hodně, a kolik dáš gólů? 5 gólů dneska si fandíš, jo? Tak schválně po utkání. A ty se nějak stydíš, ne? Nestydíš se také do té kamery, co trošku? Tak si musíš také si zvykat na televizi, až budeš také dávat rozhovory za Bohemku velkou. Tak Osky, ještě nejsem. tak nám něco řekni. Šup, jak se těšíš? Hodně. Podívej se na mě. Jak se těšíš na utkání? Hodně, a kolik dáš gólů? Nevíš? Tak aspoň 3. Budeš se snažit, viď? Nejmín 5. Jiru, který se dostal dneska do nominace, bude hrát i odpoledne i druhý utkání proti 08. Tak co ty, Jiro, jak ses vyspal na dnešek? Dobře. Jo? A budeš běhat dneska? Jo, budeš se snažit pořádně? Nebude. Nebudeš chodit po hřišti jak dědeček? Jo, a nějaký góly taky budou? Jo, třeba. Jo, tak schválně po utkání si to řekneme, výborně. Tak tady máme usměvavýho Kubu Gogo. Tak jak to vypadá s tebou, Kubo? Jo, už jsi po nemoci, jo? Tak už jsi v pohodě? Jo, v plný síle seš? Jo, budeš poslouchat pokyny trenéra? Jo, a budeš se snažit teda hodně, jo? Tak to je dobře. Tak po utkání si to řekneme taky, jo? Jestli jsi splnil, co jsi měl. Máme Fíka, dej tu flašku pryč. Jak ty si těšíš na utkání? Jdeš ve šlepích bráchy? Co? Nebo se netěšíš? Je mrtvej. Netěšíš se? Jsi mrtvej. Dobrý. Tak to nám nic neřekne. Kluci, jak vy se těšíte na utkání? Dobře. No, vidíte to, jak to má vypadat. A gólů dáte kolik? 20 milionů. Jo, takhle hodně, jo. To viděl Výborně, a co vám řekne pan trenér? Dobrý, to Co bych řekl? Doufám, že zvítězíš, jo? Tak, správně. To jsou správní, tak to má vypadat.